další finálovou jízdu a to bude finálová jízda zdravých mužů, takzvaných veteránů. Startovní číslo 66 Pavel Kočárník, 57 Bohužrská, 325 Pepa Kautský a 681 Jirka Holer. Uvidíme, jestli Jirka Holer bude na startu, protože ten vůz, který on používá, ne, tak oni mají těch vozů víc, ty Holerovi, no jo. Tak nic, Jirka Holer je tam ve druhé řadě, 684 Martin Šmák, 230 Olda Rabiňák a 272 Ivo Tomašovič. V řadě třetí 154 Vláďa Vejda, 247 Petr Hošek a 552 Václav Kruček.